Ahoj, vítám vás u nového videa. Kdo mi sleduje už nějakou dobu, tak ví, že jsem fanouškem Marvelu, DC, ale jsem taky velkým fanouškem anime. Letos jsem se k sledování anime vrátil docela hodně, protože jsem našel nějaké nové, které jsem vlastně neviděl a zaujali mě, takže jsem si je zhlédnul. A zhlédnul jsem toho celkem dost. Bohužel poslední dobou jsou české překlady dost omezené, protože vlastníci těch autorských práv si to hlídají, což má za příčinění to, že překladatelské skupiny, které to dělají, jsou nuceny vlastně stahovat videa a svoje překlady z netu. A proč vám tohle vlastně říkám? Tím, že mám YouTube vlastně, tak můžu lidem něco sdělit, když chci. A tohle je ta situace. A chci vám říct o petici, která právě probíhá. Jedná se o petici za české překlady anime na stránce Crunchyroll. Je to vlastně americká stránka, kde oficiálně můžete sledovat anime, které oni přidávají i několik hodin po tom, co ono vyjde, a líbí se mi na tom strašně, že podporujete autory tím, že sledujete. Za mě to je skvělý nápad jako sledovat anime a tím i podporovat vlastně ty tvůrce, což je super. Samozřejmě je tam i nějaké premium, které si můžete koupit, ale je to super tím, že jenom sledujete, vlastně i podporujete ty tvůrce a dáváte jim vlastně tu podporu a ten zájem o to. Proto, abychom měli úspěch, tak je třeba pozbírat na petici 10 000 podpisů. Petice bude v popisku videa a momentálně je tam nějakých 5400 podpisů, což je super, jsme za půlkou, ale myslím si, že to dotáhneme i přes těch 10 000. A vlastně tímhle videem bych vás chtěl vyzvat k tomu, pokud jste fanouškem anime nebo znáte někoho, kdo je fanoušek a sleduje, abyste přispěli podpisem k této petici a zařadili se vlastně a pomohli, abychom to prosadili vlastně v Česku a dali o sobě i vědět, že i u nás vlastně stojíme o to, abychom měli nějaké své oficiální překlady. Proto bych byl rád za sdílení a aby se to dostalo k co nejvíce lidem a dali o sobě vědět. Tak já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, můžete dát like nebo mě odebírat na sociálních sítích, na Facebooku, Instagramu a na Twitchi, kde chodím streamovat. A budu moc rád, když překonáme tu hranici těch 10 000 podpisů, abychom to tady prosadili i u nás. Tak budu se na vás těšit u nového videa a mějte se zatím. Čau, čau.